Čau, já jsem Osa Prsáci, dneska je 10.8.2016, budeme zbírat houby, takže jdem do lesa. Tak jsem v lese, vyndám houbu. Jo, na kováře, no, protože my máme jako místečko, no. Já tady jsem si něco viděl, nebo ne, Jo, to je pravda. Ne, to nic není dobrý. Tak jdeme na kováře. Tak a já jsem našel první úlovek zase, jak minule. Tam Honzo v lese, to je dívej. No, tady parádě. To je byla schovaná. Tady tak já nemusím čistit a jdem dál. Tady má suchořip. No nebo to je babka, já nevím. Ne, to je suchořip. Podívej se, je žlutej, pojď sem tady. Ano, taky vem, tady to, tak to vem, tady vem to. Tady to vem. Toto? Tady odsaď to vem, foťákem. Jo. Jo to. Tak to vem. Tam, ne, je to možná, já nevím. Je to asi bav. Jo, tak vypadá babka. Čík, jasně. A je tam i ta další, ten je plesnivý. No, tak máme babka plesnivá, no. Chodíme do takových míst, kde moc nikdy nechodí. Jdem dál. A ti našel krásný kovář. Druhý bude tvůj. Dobře. Já jsem tady koukal tím po dalších. No. Počkej, tam ještě jeden. Ne. Jsem, tam ještě jeden. Trochu zamotal do ostruží. Tam je ještě jeden. Tady to. Podívej se, že tam jeden. Tam jsem ho brál. Je. Tak dobře. Tam ležel, jsem tam viděl, jak tam ležel. Ne. Takový krásný. A děda má další, takže si můžeme vzít. Jo. Já si co nandu, vidím, jaký pojď vyřešit, pojď, ten je ten nádherný. Hm? Nevychodil. Já jsem viděl, bylo to tam vidět. Krásný o něco. Ne. Vychoď ho. To takový krásný nemá. Jiro, je to, je to. Ano. Koukat se, pořádně. Nic jsem našel, nevím, jestli to je. Nic jsem našel, ale nic to je. Bude jedlý. Počkej. To bude si suchořit. Bacha. Buď to je to kovář nebo suchořit. Kovář! Kovář! A tady jsem novej, ten mladej. Máš ho vyfocený, jo? Jo, ty jsi ho uřízný, teda to. Krásný, tak. A ten je krásný. Tak děda má taky babu, mám babku, děda. Já mám tady taky, tak můžeš jdou vzít. Klidně jdem. Já jsem to... Ne. Já jsem to už řekl. Ano. Jo. A jdem dál. A ten našel děda babku. Ty nám dostala mladá babka, takže já si ji vezmu. No, jsem trochu utrhla tady, no. Takže... No, taky vezmeme. No, to už ne. Tak a jdem dál. Má další, já jsem tam nic nenašel. To je babka zase. A jdem dál. Zvrátili a tady je kovář. Vezmu, no. Vyrám na stůl. Jsou dva. Krásné. Tady je další. Jedna má. Takže to je konec vydávat oběry. Já se vám loučím. Tady se mi to dá. Čau.